cesty do vesmíru, moderní technologie, ale také nové nemoci a ničivé války. Za posledních 100 let prošel svět ohromným vývojem. Ahoj Neil a Buzzy, ani nemohu popsat, jak pyšní všichni jsme na to, co jste dokázali. Díky tomu, co jste udělali, se nebe stalo součástí lidského světa. Zlomových 100 let lidstva v úterý ve 21.05 na CS History.